Kapitola 0 až 15a, strana 7, cvičení 3. Přečteme si zadání. Spočítej, nakresli na osu a napiš. Tak co nás tady čeká? Zase dopisy, ale tentokrát jsou nějaké šifrované. Není tam jenom číslo domů, ale je tam přímo příklad. Takže já si vezmu červenou pastelku a nejdříve si vypočítám ten dopis, ten příklad, tu šifru. 5 plus 0, 5. No a nyní vím, že to patří do domu číslo 5, takže 0, 1, 2, 3, 4, 5, tak to tady mám hotové a dopíši 5. Výborně. Tak, modře. Modrý dopis, 14 minus 4, tak to je 10, takže to půjde do domu číslo 10 a to můžu běžet rychleji, protože vím, že tato silnější čárka označuje 10. Nevěříte? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vidíte, že jsem měl pravdu. Žlutá. 13. To už je výsledek toho příkladu. 10 plus 3. A to také budu spěchat. To je 3 za desítkou. 10, 11, 12, 13. Tady. 10 plus 1. Hnědou. Mám tady. Už víte, kolik to je? No, už to na mě voláte. 11. Taky můžu rychleji. Hned sem. 11. 10 minus 2, než si vemu oranžovou, už to mě to řeknete, ano, už to slyším. 8. Také nemusím od začátku vesnice, můžu to vzít tady z prostředka, jsou to dvě před desítkou. Takhle. A 10 plus 5, to je černou. Tak to je, ano, správně, 15. Tak 10, 11, 12, 13, 14, 15. Výborně. Takže jsme roznesli všechny dopisy, i když byly šifrované. Tak teď se do toho puste sami a myslím, že vám to půjde.